Ahoj děti, jsme na straně nadepsané G4 a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání na no hlas. Přečti a napiš. Takže musíme začít číst tento článek. Připravíme si ho pomocí interaktivního cvičení. Tak nic nám nebude ubíhat. Prohlédnu si první větu. Pozor, jsou tady dvě předložková spojení. Na jaře dozo. Tak přečteme celou větu. Nadechneme se a utečky vydechneme a tím klesneme hlasem. Tak nádech. Na jaře jeli říhovi dozo. Aha, tady není ještě tečka, takže to bude ještě pokračovat. Takže pořádný nádech. Zoologická zahrada byla veliká. Pozor, zase to bude ještě pokračovat. Gábina si vzala nový fotoaparát. Pane, tak tady si budeme muset určitě tady přidechnout. Nádech. Fotografovala gorily, žirafy, gazely, slony i hrochy. Budeme mít také fotky jaguára a pumy. Malý tom stál dlouho Uklece z tygry. Pozor tady. Dvě předložková spojení. Uklece z tygry. Ale nejvíce se mu líbila malá agama. Článek jsme si takto připravili, takže nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, ještě si článek přečtěte, doplňte to, co by mělo být napsáno tady pod těmi fotografiemi a potom se vraťte. Ještě budeme číst, budeme kontrolovat, porovnávat řešení a přidáme interaktivní cvičení. Výborně, máte hotovo, takže nejdříve ještě jednou přečteme, ale na to čtení si to trošku zvětšíme, na co si dáme pozor. Takže tady máme dozo, konec světy, zase konec světy, zase konec světy, tady si možná tady přidechneme, konec světy, konec světy a pozor, Uklec se tygry. To je náročné. A tady. Fajn. Tak, na začátku věty. Jo, děkuji za upozornění. Ještě jsem tady zapomněl na jaře. Děkuju. Tak, na začátku věty se pořádně nadechneme a utečky budeme klesat hlasem. Na jaře jeli do zoo. Zoologická zahrada byla veliká. Gábina si vzala nový fotoaparát. Fotografovala gorily, žirafy gazely, slony i hrochy. Budeme mít také fotky jaguára a pumy. Malý tom stál dlouho u klece s tygry. Ale nejvíce se mu líbila malá Agama. Celý článek jsme přečetli, zase to zmenším, abych viděl ty fotografie. No a teďka se podíváme na řešení, jak jste to doplnili. Tak tady máme to zvětším. Takže co je na prvním obrázku? Na prvním obrázku je gazela. Kdo si chtěl pomoci, tady je slovo pozor, ale gazely. Tady je jedna gazela. Postupně jste napsali g a z l a. Tady máme gorila. Slovo gorili je zde, tady je pouze jedna. Takže slovo gorila jste napsali g o r i l a Napsali jste měkké i, tady to je taková výjimka, jinak se por píše tvrdé. Máme tady zvíře, které se jmenuje hroch, pomůcka hrochy, ale tady je jeden. Takže postupně slovo hroch. hr o -H. No, a tady je slon, pomůcka slony, ale je tady jeden slon. Slon. Tak, podrobně jsme porovnali řešení. Máte to také? Tak, máte tady vždycky, jenom že je na obrázku jedno zvíře. Výborně. No a na konci jsem sliboval ještě interaktivní cvičení, kde proskoumám, co si pamatujete. Tak, přečtěte si výrok, větu. A je to pravda nebo ne? Ano, Řího, vy opravdu jeli do zoologické zahrady. Ne, Gábina sice fotografovala, kde co, gorily, žirafy, gazely, slony i hrochy, ale leguána uh -uh, toho nefotografovala. Ne, v článku je napsáno, zoologická zahrada byla veliká, ne malá. Jestli si vzala gábina nové boty. To je klidně možné, ale v článku to tam není napsáno. V článku je napsáno: gábina si vzala nový fotoaparát, takže nové boty, ne. ne. Zase ne. V článku je napsáno, že Tom stál dlouho u klece z Tigry, ale nejvíce se mu líbila malá Agama. Takže ta věta není pravdivá. No a vy jste to zvládli, Agátka vás chválí, no a já si myslím, že tenhle článek je moc hezký a vy byste se mohli někomu pochlubit, jak hezky umíte číst.